Vážení posluchači, vítejte u další epizody Budějckýho podcastu. Tentokrát se budeme bavit o létání, protože jsme ve firmě Dronim. Je s námi Ivana Jačková. Dobrý den. Dobrý den. Za mikrofonem Vojen a Tomáš, jako vždycky. A budeme řešit drony, protože dronové létání, to tak nějak souvisí s cestováním, s cestovním ruchem, že v posledních letech se začalo natáčet, fotit, lítat s dronama pro zábavu a prostě je kolem toho taková bublina. A dost často se v podstatě lidi ani neví, co můžou dělat a co nemůžou dělat. Já bych začal tím, čím se vlastně zabýváte, jako Dronim, jako společnost, co je ve vašem portfoliu. Takže v našem portfoliu je samozřejmě vzdělávání v oblasti létání s drony. To znamená, že když byste chtěl létat s dronem, natáčet, pak ta videa někde publikovat, tak byste měl vědět, jaké předpisy je potřeba při létání s drony dodržovat. Pokud například byste létal poblíž letiště, tak byste měl vědět, že tam vůbec nemůžete létat, že by to mohl být velký problém. A pokud natáčíte nějaké snímky, které budete publikovat, tak byste měl mít už pilotní průkaz. Ale určitě bych ten pilotní průkaz doporučovala všem, aby se seznámili s předpisy, aby se právě nestávaly nějaké nehody nebo i nedorozumění, že létáte nad pozemkem nebo z pozemku někoho, kdo s tím nesouhlasí. A to všechno se dozvíte vlastně v našich kurzech, které pořádáme. A ty kurzy pořádáme jak v prezenční variantě, to znamená, že můžete za námi přijet na Hlubokou, strávit tady super 2-3 dny. My vás vyškolíme, připravíme před zkoušky před UCL. Kdo by nechtěl na Hlubokou zavítat, tak může absolvovat náš online kurz. To znamená, že v pohodě, v pohodlí z domova si sedne k počítači, přihlásí se do našeho online kurzu a může na dálku studovat. Takže v podstatě pro dnešní dobu distanční výuky jste připraveni, protože máte online kurz, to je perfekt. A navíc lidi nemusí cestovat třeba přes celou republiku a můžou si střihnout piloťák. Tak. Ty pilotní papíry, když to tak nazvu, je tam třeba nějaký rozdíl mezi tím amatérem, který chce lítat opravdu pro zábavu, vyfotit si fotku, a mezi třeba profíkem, který dělá nějaký zakázky, který natáčí, dejme tomu, pro televizi nebo fotí fotky pro nějakou zakázku? A rozdíly tam jsou, ale spíše v tom, v jaké kvalitě se bude natáčet nebo pořizovat se nějaké záznamy. Ale ten obsah té zkoušky pro pilota dronu je stejný. Ono prakticky v praxi je to tak, že pokud někdo létá pro sebe, tak samozřejmě většinou natáčí videa pro nějaké svoje účely nebo pro nějaké známé. Ale potom se dají drony využít i k jiným účelům. Například se dají monitorovat střechy kostelů, tam si těžko někdo dostane. Dají se vlastně monitorovat škůdci za pomocí dronů na velkých plochách. A k tomu už je potom taková další funkce, my tomu říkáme operátor dronů. A tam, aby už ta kvalita pořizování těch záznamů byla validní a měla nějaké opravdu profesionální výstupy, tak je taková doprovodná profese, jmenuje se operátor dronů. To je ten odborník, který si poté řídí, jak ty snímky mají vypadat, v jaké mají být kvalitě. A vlastně tohle to také nabízíme. Je to úzce specifické, ale máme na své straně spoustu odborníků. Naposledy jsme spolupracovali s Českou zemědělskou univerzitou a právě jsme monitorovali škůdce na jejich polích. Ale pilotní průkaz je pro všechny stejný. Ale chtěla jsem jenom říci, že není to jenom o videozáběrech, ale pod ten dron se dá pověsit prakticky cokoliv a ty výstupy se dají používat v různých oborech. V podstatě univerzální nosný prvek. Ano. Jako jsou nosné rakety, které nosí družice a materiál a kosmonauty, tak dneska vlastně ten dron taky pod ní lze zaháknout ledacos. Ano. A ještě když vezmeme ty amatéry, protože to většinou bývá největší problém, že jo? Lidi, kteří s tím pracují jako profíci, tak už ví, co si můžou dovolit, co si nemůžou. A já myslím, že naše posluchače bude asi nejvíc zajímat právě ta amatérská stránka. Co si můžou dovolit, jak můžou vlastně lítat a jestli jsou tam nějaké pravidla bezpečnosti, třeba lítání nad hlavou. Vím, že se nejčastěji řeší jako nelítat dronem někomu nad hlavou, kdyby to náhodou spadlo.
Platí tam nějaký obecný pravidlo, co by měli všichni dodržovat? Tak určitě tam platí nějaká obecná pravidla. Jsou zóny, které jsou vlastně označené, kde je naprostý zákaz létání. Já už jsem třeba zmiňovala to letiště. Můžeme být třeba konkrétní, máme tady letiště Hosín, kde se hodně létá paraglide, ultralight, lehká letadla. A teď si představte, že by tam někdo v té blízkosti zlédnul s dronem. A nejhorší věc pro toho paraglidistu nebo ultralightistu je ta srážka s tím dronem. Jo, že ten člověk, který totiž nesedí v tom kokpitu nebo na té palubě nebo v tom zařízení, které letí, tak vlastně ten dronař je pořád dole na zemi, takže si třeba ani neuvědomí, že může ohrozit život někoho druhého, který je zrovna ve vzduchu. Jo? A může to být samozřejmě i z jeho nevědomosti a samozřejmě poté, když se něco takového stane, tak asi nikdo by tohle nechtěl zažít. Nad hlavy, jestli mohu ještě nad hlavy lidmi, samozřejmě je to také s omezením, ale existují výjimky, které uděluje UCL. To znamená, že prakticky můžeme létat i ve městech, ale zase se musí vytyčit zóny tak, aby se tam ti lidé nedostali. Takže nelítat nad hlavou, asi základní pravidlo. A když budu chtít teda lítat, budu chtít něco natáčet a už jsme zmínili pozemky. Jak to je? Potřebuji určitě nějaké povolení. Vím, že jsme řešili nějaké natáčení, že jsme taky museli s Úřadem pro civilní letectví, ano, UCL, vykomunikovávat poměrně složitě, tak, že tam můžu v daném období lítat. Mm-hmm. Jak tohle to je? Jak by to správně mělo být, když někam jdu? Když někam jdu, tak samozřejmě bych měl mít vždycky souhlas toho majitele pozemku, že z toho pozemku mohu vzlétnout. Pokud se týká létání ve městech, to znamená nad budovami, měl bych vždycky mít výjimku od UCL. Ta výjimka se dá udělit na den nebo třeba na určité období, ale musí se přesně popsat, k jakým účelům, co tam budu dělat, k čemu vlastně tu výjimku potřebuji. Takže určitě se to řešit dá. My jsme třeba natáčeli i na Staroměstském náměstí, na Václavském náměstí v Praze. Ale je to vždycky o tom zajednat si vlastně na UCL povolení. A když budu opravdu takový ten turista, co někam přijde k památkám, tam posadí dron na zem a vzlítne, je to správně, nebo to vůbec by takhle být nemělo? Nemělo by to tak být. Měli byste mít vždycky ten souhlas toho majitele pozemku. Takže v podstatě všichni, co natáčí, tak jsou trošku mimo. Ve městech určitě. Ano. Já když tady třeba vidím turisty, jak se natáčí kostel na náměstí, tak určitě by to tak být nemělo. Pokud se ale chcete lítat na svém pozemku, natáčet si zahradu, svoji rodinu, tak je to samozřejmě něco jiného. Na to nepotřebujete povolení ani pilotní průkaz. A když vezmeme mimo město, nějaký přírodní zóny, budu chtít letět, dejme tomu, nad polem, nad řekou, tak tam už by platilo to povolení od majitele pozemku? Tam by mělo platit povolení od majitele pozemku. A toto všechno upravuje legislativa, která ale od nového roku bude úplně nová a bude sladěná se všemi členskými státy Evropské unie. A očekáváme, že UCL bude v průběhu roku, v polovině roku implementovat i do našich podmínek. To se dostáváme do chvíle, na kterou jsem jako chtěl se taky zeptat, protože kamarádi, co lítají s dronama, cestují po světě, tak vždycky říkají, tyjo, tato země je šílená, tam nesmíš zvednout drona ze země, to je strašně striktní. Naopak tamhle v té zemi je to úplně v pohodě, tam to nikdo neřeší, protože třeba ještě nedospěli tak daleko, že by to vůbec řešili, tu legislativu. Zvedneš dron, prostě zalítáš si, nafotíš, natočíš, všechno je v pohodě. Jak jsme na tom v současnosti, ještě před tou harmonizací s tou Evropskou unií, jsme na tom, že jsme jako hodně striktní, anebo naopak máme zatím benevolentní ty pravidla? Tak já bych například to porovnala s Rakouskem, kde v České republice je tedy ten souhlas toho majitele pozemku. A třeba když to srovnám a mohu létat dronem, jakým chci, do nějaké samozřejmě, do nějakých kil, do 25 kilo dron, potom už bychom se bavili o úplně jiné kategorie. Ale například v Rakousku je to tak, že vlastně to povolení, nebo tam, kde můžete létat, určuje typ vašeho dronu.
To znamená, že pokud má dron 4 vrtule, nemůžete létat na žádnými zastavenými oblastmi. Pokud dron má 8 vrtulí, tak je to pro vás jednodušší pro natáčení. Musíte samozřejmě splnit spoustu legislativních podmínek, ale vlastně tam se to řídí opravdu počty vrtulí dronu, protože řeší bezpečnost. To znamená, že čím více vrtulí, tím větší je pravděpodobnost, že se dron udrží ve vzduchu. Ale i také pro kontrolní orgány je to úplně jednodušší, protože když vidí leta dron, spočítají si, kolik má vrtulí. Buď to vám dají pokutu, nebo ne. Raz, dva, tři, čtyři a jdeš. A jdeš, přesně tak. Přesně tak. Což v Čechách samozřejmě není. Ale spousta lidí si to neuvědomí a snaží se třeba s dronem cestovat. A už třeba taková zajímavost je, že baterky dronu se třeba nesmí přepravovat v letadle tam, kde sedíte, ale měly by putovat úplně jinou cestou. Nákladovým prostoru. Ano, přesně tak, protože jejich hašení je velice komplikované. To znamená, že třeba když si někdo zabalil dron pěkně do kufru, a tak samozřejmě potom ho musí vybalit a ten dron nesmí na palubu. Takže posluchači, pozor, pokud cestujete a cestujete s dronem, tak si na to dávejte pozor. Baterky vždycky dolů a do podpalubí a nahoru maximálně zařízení bez baterek, abyste ho měli pěkně v bezpečí. Mě takhle sebrali třeba powerbanku v Číně, protože neměla označení CE, protože to slouplo, takže jsem o ní přišel. Ano. A je to velice striktní a pak vás to mrzí a třeba vás to i ovlivní na té cestě. A řešili jsme počty vrtulí. Já si vzpomínám na případ, že zrovna my jsme to tady probírali před natáčením. A takový to slavný video, jak vlastně při lyžařském závodu spadnul ten velký oktokopter s tou filmovou kamerou a spadnul těsně za lyžaře, to je přesně to lítání nad hlavou, tak tam samozřejmě byla výjimka pro tu televizi. Ale i přesto, že měl 8 vrtulí, tak sebou vlastně plesknul o zem a úplně se rozstřelil. A my jsme tady probírali takovou zvláštnost, proč k tomu asi došlo. A to bylo namrzání vrtulí. Přesně tak. Tam, pokud ten pilot létá s dronem v nějakých klimatických podmínkách, tak musí vědět i něco z meteorologie a musí vědět to, že pokud tedy mrzne, zasvítí sluníčko, utvoří se vám námraza na vrtulích a ten dron se potom stává neovladatelným. To znamená, že ten pád té oktokoptéry za, myslím, že to byl Marcel Hirscha, tak byla to chyba na straně pilota, protože každý pilot nejzvládne, anebo když létá, tak musí vědět, jestli fouká, nefouká, mohu létat, nemohu, když mrzne, svítí sluníčko. Takže tohle to jsou všechno faktory, které by ten pilot měl vědět. A k tomu jsou právě ty naše kurzy. A teď se k tomu zase krásně vracíme. Určitě. Takže vždycky je dobrý si projít vlastně tím kurzem, aby člověk přišel na tyhle ty věci. Mně někdo říkal, že vlastně kurz lítání s dronem je hodně srovnatelný s řízením malého letadla, že v podstatě je tam i ta meteorologie, ano. Je tam všechno, že už v podstatě tím, jak se pohybuje člověk se zařízením ve vzduchu, ano. A ovlivňuje letový prostor, tak ano. Už v podstatě je v této zóně. Určitě. Nesmíme zapomenout, že ten vzdušný prostor nepatří jenom pilotům dronům, ale dalším účastníkům. A právě to by si ten pilot měl uvědomit. A i proto jsme vytvořili naši učebnici. Řekla bych, že jsme byli jedni z prvních na trhu, kde se může dozvědět spoustu informací o tom, na co všechno si dá pozor, co by ten pilot měl vědět. Tu učebnici máme jak v online podobě, to znamená, že opravdu, pokud to někoho zajímá a chtěl by vědět, už máme 4. vydání učebnice a chtěl by vědět prakticky opravdu ty věci, tak, aby byl v pohodě, když poletím s tím dronem, tak, abych věděl, že nedělám nic špatného, stejně jako když se půjdu projet na kole a budu účastníkem silničního provozu, tak samozřejmě, když létnu s dronem, tak létám ve vzdušném prostoru a tak bych to každému doporučila se vlastně s těmi pravidly seznámit. Není to nic složitého a myslím si, že jak v onlineu nebo v tištěné podobě, ta investice se určitě vyplatí něco si o tom přečíst. Je to v podstatě, jako kdyby člověk sedal do auta, ano. Neprošel autoškolou, neznal značky,
nevěděl, ano. jak se dává přednost na křižovatce ano, a prostě tak. se tam rozjel a začal tam brandit. Tak to je stejný, jako když člověk vlítne s dronem do vzduchu. Určitě. Jo, ono je to i tak, že třeba je pravidlo, že vždycky, když létáte, tak ten dron musíte i vidět. To znamená, že pokud někdo vlastně třeba letí, jsou tam stromy, zaletne na strom, tak už ten dron nemá pod kontrolou, protože se je pravidlo, že vždycky se létá na vid. Na váš vid. To znamená, že i ne žádné brýle, kam se vám přináší obraz, ale musíte vždycky ten dron vidět. A je takový chyták třeba před komisaři z UCL, když se dělají zkoušky, tak přijde komisař a řekne, tak leďte kam až můžete, uvidíme, jak to dáte. A bylo, pár lidí bylo, kteří řekli, já to dám. Odletěl s dronem, ten nebyl vidět. Pan komisař řekl, tak příště. Takže pozor, chyták, až budete dělat pilotní průkaz, tak si dávejte pozor, musíte vždy koukat na dron a ne, že s ním odlítnete někam za lesejk. Mm-hmm. Já jsem byl svědkem toho, když kamarádovi odfouknul vítr dron a ten za ním běžel za les. Bylo to vtipný a samozřejmě ta sranda by končila ve chvíli, kdyby ten dron do něčeho napálil, což by nebylo veselý. To určitě, protože se třeba může stát, pokud třeba lidé lítají opravdu mezi budovami, tak si uvědomit, že se může zarušit GPS, navigační systém, na který je vlastně většinou každý dron létá podle GPS, to znamená, že se vám znese a drží svoji polohu. A jsou tam samozřejmě funkce, kdy třeba, i kdyby třeba došlo k nějakým potížím, tak ten dron by se měl vrátit zpátky, odkud vystartoval. Ale může se stát, že ten signál GPS se zaruší a vy potom musíte být schopni ten dron ovládat i bez té funkce GPS, což je trošku složitější. Je to už individuální ovládání dronu, to znamená, že ten dron vám neustále někam odlétává a vy musíte korigovat páčkami vlastně ten jeho let. Čistý manuál prostě. Čistý manuál a to si spousta lidí neuvědomí a prakticky to je nebezpečí, že najednou vám někam odlítne nebo ten vítr vám ho třeba odfoukne. A tohle to jsou věci, které by ten pilot měl mít natrénováno. Takže takový to, že si někdo koupí k Vánocům dron a je velký pilot, pak se mu to přepne do manuálu a už to není zase taková sranda. Není to určitě taková sranda. Musím říct, že jsme to viděli na vlastní oči u spoustu dronů a teda většinou to dopadlo velice dobře, bez žádného zranění, ale už se to samozřejmě také stalo. A potom teprve ti lidé si uvědomí, že jako opravdu se může všechno stát. Ještě bych tady zmínil, že jsem byl svědkem teda posekání vrtulema při takové nehodě při startu. Kdy pilotovi spadnul ten dron do klína, protože jsme točili trošku v extrémních podmínkách, asi bych to možná neměl ani říkat, ale ta vrtule, a to si málo kdo asi uvědomuje, je opravdu jak sekáček v mixéru a viděl jsem jako nepěkně posekaný prsty a stehno. Myslím si, že to bylo kousek od nějakého většího maléru, jako hlubší sekance do stehen a podobně, kde mohlo krvácení být, ale dobře to dopadlo, ale pro mě to byla třeba velký jako wow moment a takový to aha, jako tak na tohle bacha, protože to je opravdu kosa na motoru a to si spoustu lidí asi, když vzlítává s vánočním dárkem čerstvým, tak se to možná ani neuvědomuje, co to dokáže udělat. Máte pravdu. Takže na to si dávejte bacha, protože je to fakt ostrý ta vrtulka. A máme před sebou docela jako macka, když to tak porovnám s dronama, který běžně lidi dávají do batohu, dneska prostě skládací, dá se to dát do pouzdra, který není větší než pouzdro na malý foťák. Tohle už je docela macek. Je tam nějaký rozdíl mezi licencema? To jsme říkali, že v podstatě ta licence platí asi na všechny stejně, že jo? Tam to bude možná podle gramáže do 250 gramů a nad 250 gramů maximálně do 25 kg. Protože poté už to jsou vlastně drony, které mají speciální vlastně kategorie a to už se pohybujeme někde jinde. Ale většina komerčně prodávaných dronů je tady hodně rozšířená jedna značka, tak to je do 250 gramů a tam je to vlastně pro všechny úplně stejné. Na tohle už se dá pověsit něco jiného než kamera?
Tak na tenhle ten konkrétní dron ne, ale my jsme vlastně vyvinuli náš hybridní dron ve spolupráci s ČVUT, kde jsou velice úspěšní na katedře robotiky a vlastně se věnují vývoji dronů už řadu let. Jsou i hodně úspěšní v řadě soutěží v programování dronů, v létání s drony a na světové úrovni. A prakticky s nimi jsme vyvinuli náš hybridní dron, který v České republice byl první, kde jsme nakombinovali spalovací motor a baterii. A ten dron vlastně má 25 kg. Takže je to, už je to ta horní. Je to třikrát větší ještě než tento dron. A prakticky ten je právě pro ty vědecké účely. Jak jsem řekla už na začátku, tak se dá podvěsit po ten dron cokoliv. Samozřejmě musíme respektovat pravidla a zákony České republiky. Samozřejmě známe vojenské drony a prostě drony, které nesou velkou zátěž, ale samozřejmě ty zákony musíme dodržovat, takže do těch 25 kil. A vlastně snímali jsme s Českou zemědělskou univerzitou škůdce na polích. A pod dron jsme zavěsili hyperspektrální kameru. To je kamera, která vlastně snímkuje v různých barevných polích, dokáže rozeznávat různé poškození rostlin, takže se vám potom v takovém barevném spektru složí snímky přes sebe. Vlastně jsme s ČVUT vyvinuli software, který za letu už tyhle ty snímky vyhodnocuje a prakticky zemědělcům to přináší to, že vědí, kde mají poškozené plodiny, a kde jenom aplikovat vlastně postřik. To znamená, že je to ekologičtější varianta a samozřejmě i finančně ne tak náročná, kdy ten zemědělec většinou postříká celé pole, takže i jenom vlastně ten dron nebo ty snímky mu ukáží, kde je jenom potřeba ten roztok nebo ten postřik aplikovat. Lokálně, to je super, jak to jde dopředu vlastně. Ano. Dřív se lítalo s tím čmelákem, že to práškovací letadlo. Vypustilo všechny. Kdy to vypustili a byli pokropení všichni kolem, auta na silnicích a všechno. Vlastně. Nejlépe DDT, že jo, pak se zakázalo. A dneska si to osnímkujeme dronem, zkouknem, kde to je lokálně poškozený a jenom to tam jako ošetříme. Tak to za mě super pokrok. A dneska už vlastně jsou dál, se pracuje na softwarech, kdy dron vlastně spolupracuje s pozemním robotem, kdy dron spolupracuje s druhým dronem a jsou schopni si předávat data a koordinovat se mezi sebou. A to je téma našeho dalšího projektu, kdy prakticky chceme koordinovat vodní plavidlo, robota a dron. To znamená, že lítá velký dron, který sbírá data a poté vlastně posílá data těm třem s ním spolupracujícím zařízením a ty podle toho vlastně potom pracují dál, například při vyhledávání ztracených osob v přístupných terénech nebo při vlastně hledání žárovišť nepřístupných nebo snímání žárovišť v méně přístupných oblastech. Takže to je potom teďka vlastně téma našeho dalšího projektu. Velice zajímavý, na čem pracujete, že neděláte jenom školení, ale vlastně vidíte a vůbec v tom oboru jako děláte ten progres. Tím, že je to opravdu mladý obor, tak tam je kam jít kupředu. Tak to je úplně super. Vždycky se mluví o tom, že nám jednou budou drony nosit zásilky z e-shopů. To teď je před Vánoci takový, kolem Vánoc takový téma, jakože možná by to bylo pomoc pro všechny zásilkové služby a poštu. Myslíte si, že to je reálný, aby to jednou takhle vypadalo? Takhle, co se týká technického provedení, tak to už je dávno vymyšleno a to už funguje. Například se doručovaly léky přes Severní moře, vlastně, kde jsou ostrovy v Severní moři a zpevněny, bylo to v Německu. A prakticky loď, pokud by nemohla dorazit jak s potravinami, tak s léky, už kvůli nějakým podmínkám nebo odliv, příliv a tak dále, tak vlastně tam už se před 5 lety už dělali takové testy, kdy se prostě jakoby zkoušelo, jak by to fungovalo a to už je dávno vymyšleno. Tam spíš je to o té legislativě. Takže balíčky bychom určitě byli schopni doručovat,
jenom kdyby to ta legislativa umožnila, ale nedokážu si představit při tom vánočním schonu a těch velkých objednávkách, že by nám tady svištěli, že by to tady vypadalo, jak ve filmu Pátý element. Pátý element, to je. Ano, přesně lítá tak. Všechno přes sebe, taková ta New Yorkská zácpa v budoucnosti. Která by se nám převedla do vzdušného prostoru. Ve 3D. Určitě to jde, ale nemyslím si, že by to legislativa druhá umožnila. Vy jste ještě mluvila o té legislativě, tam ty vaše drony musí mít 25 kg i s tím nákladem? Ano, ano, to je max, kde... To je to vlastně celková hmotnost toho dronu? 25, ano, přesně tak, i s tím podvěsem. A nosnost, nebo kolik ten dron jako unese, když bychom neměli ten legislativní... To je, kdybychom neměli ten legislativní rámec, tak vlastně ten dron je schopný unést 20, 30, záleží opravdu o té výkonu těch rotorů, takže filmové kamery, ty jsou běžně těžké, takže ten dron je opravdu možné zkonstruovat na cokoliv. Na cokoliv. Máme vojenské drony, že, které nesou úplně jiné zátěže a tam vlastně tam to začalo a o tamto ten vývoj se vlastně přenesl sem do té komerční sféry. Ale právě tak, jak ten vývoj i z toho vojenství sem přišel, tak se samozřejmě řeší otázka obrany proti dronům. To je další žhavé téma, kdy si dokážete představit, že najednou ten dron nese něco, co by nikdo nechtěl, aby tady spadlo. A je to úplně jednoduše proveditelné, protože dneska vlastně dokážeme ten dron naprogramovat, že my budeme tady sedět, budeme tady točit podcast a někde v nějakém městě se vznese dron, který jsem si naprogramovala a vlastně donese něco někam, pustí a nikdo vlastně nebude vědět, kdo to pilotoval. Takovéhle věci už samozřejmě jdou dělat. To vlastně v otázce bezpečnosti otvírá úplně nový pole, který je poměrně jako neprozkoumaný a taky na to musí reagovat nějakou bezpečnostní složky. Ano, například třeba i věznice tohle to řeší, jo? Že vlastně se vězňům vlastně skazovaly drony, drogy a různé věci, mobilní telefony a tak dále, takže třeba i to. A pokus byl samozřejmě vybavit věznice rušičkami a tak dále, ale zarušíte signály úplně všeho, což také není úplně žádoucí. A nebo pokud vlastně třeba se řeší nějaká opravdu obrana proti dronu, tak se dělají nějaké radarové deštníky a tak dále, ale samozřejmě to zaruší úplně všechno. Takže to téma obrany proti dronům byly tady projekty, kdy třeba jeden dron loví ten druhý, takže na něho vystřelí síť. Jo, ale jsou to všechno samozřejmě ještě věci, které jsou tady na začátku. On to není úplně tak jednoduché, protože pokud třeba by jste si naprogramoval, nebo by byly tři piloti dronů, a máte ten jeden dron, který máte na tu opravdu přípravu, a najednou vám začnou lítat tři drony, tak nestihnete reakčně, jo, co s tím budete dělat. Takže to jsou takové věci. Nikdo říká samozřejmě se střelí brokovnicí, ale ne každý tu brokovnici u sebe má. A jaký jsou tady aktuálně nejdostupnější varianty, jak se můžou, nevím, města, dejme tomu, nebo nějaký organizátor akcí bránit proti tím dronům? Jsou nějaké jako rušičky, nebo můžeme sebrat tu koordinaci těch dronů? To je právě těžké, protože vy si ten dron můžete dneska, když to řeknu, sestavit sám doma. Jo? Jsou drony, které se prodávají a vlastně jsou firmy, které se zabývají rušením signálu. To znamená, že vlastně si vemou zhruba takový ten průměr prodávaných dronů a ty signály vlastně dekodují a snaží se je narušovat. Jenomže když vy si postavíte nějaký dron, dáte tam nějaký software, který se dá opravdu vyvinout úplně jednoduše, tak zrovna tu frekvenci nebudete mít a je to těžší ten dron nějakým způsobem zarušit. Ale opravdu i ta likvidace fyzická přichází opravdu v úvahu, jak už jsem se zmiňovala, že opravdu třeba i to brokovnici jako se počítalo, že by se sestřelo. Právě mi vyprávěl jeden náš kolega, který pracoval v ochraně činitelů vládních, bylo to ještě tedy nějaká 80. léta, tak už se ta témata těch dronů samozřejmě probírala. Už tehdy. Už tehdy. A vlastně říkal vždycky, když byl nějaký činitel, prezident, tak vždycky stály prostě dva lidé s brokovnicí a číhali na dronu. Mm-hmm. Ani se to nevědělo, ale už s tím vlastně řešením takhle počítali. Ale samozřejmě pracuje se na zarušení, pracuje se na sítích. Dokonce někdo vymyslel, myslím si, že to bylo v Americe, že by dravci chytali drony. Ale to se nám teda
samozřejmě ochránci zvířat. Když jsme a řešili ty jak jste vrtulky. Řešil ty vrtule, že je to jak se káček na maso, tak samozřejmě se řešilo, že ta zvířata by byla zraněná, ale i takové nápady tady samozřejmě byly. Takže vystřelování sítí, sestřelování brokovnicí, ještě mě napadá koště s dlouhou násadou, kde se taky dalo vometat drony z oblohy. Pokud máte koště do 100 metrů, tak já si určitě myslím, že v roce 2050 budeme jako vzpomínat na ty nápady, jak sundávat drony a budeme se tomu smát. To budou takový ty retrospektivní obrázky na sociálních sítích. A v roce 2020 vystřelovali síť z dronu. A už bude určitě něco vymyšlenýho. Asi prostě ta lokace pomocí softwaru je asi ta nejschudnější cesta, ale právě vzhledem k té pestrosti těch výrobců, tak samozřejmě každý má svůj nějaký software, tak o to je to náročnější na to, abyste postihl tu širokou škálu těch dronů. Takže to furt bude jako ten hlavní mainstream, že se odchytají ty hlavní značky. Přesně tak, přesně tím tak. Směrem. Takže můžeme třeba provádět i lokaci pomocí různých detektorů nebo i fyzicky, ale samozřejmě je to náročné. A ten, když to řeknu, ten člověk, který chce udělat nějakou špatnost, tak je vždycky o krok dopředu, že? Vy ten plán zjistíte jako teprve, když to nastane a musíte na to reagovat. Takže je to tak. A zmiňovali jsme tři drony, dva napadají, jeden brání. Ano. Taková honička. Ano. A to mě dostává k tématu, který je teďka aktuálně v dronovém světě žhavý, a to je v podstatě sport. Uh-huh. A to je lítání s dronama v dráhách. Ano. A já mám pocit, že vy tady vymýšlíte na hluboký něco, kde by se dalo lítat v podobné dráze. Je to tak? Je to tak. A máme tady naši drone room, kde máme branky, které jsou přímo pro drony. A prakticky dá se sestavit různě obtížná dráha. Lítá se se speciálními race drony, kdy ten pilot má na sobě brýle, kam se mu přenáší vlastně z kamery z dronu obraz tak, jako kdyby v tom dronu seděl. Jsou to samozřejmě drony menšího rozměru, než je tento. A vlastně lítá se na rychlost a samozřejmě musí absolvovat ten závodník celou dráhu. Takže tady máme takovou drone room, kde si můžete zalétat se sportovními drony a vlastně na brýle. Je to velice populární mezi mladými lidmi a i ve světě existují už nějaké světové ročníky a šampionáty a i Česká republika má tým vlastně dronářů, se kterými také spolupracujeme a do budoucna plánujeme, že by i na hluboké mohli něco takového podniknout. Závod. Přesně tak. Ta doba toho letu, kdy musíte ty všechny branky absolvovat, je zhruba 3 až 4 minuty, takže je to velice rychlá záležitost. A je to opravdu hodně adrenalinové, protože když to potom vidíte, tu rychlost a to rozhodování toho pilota, jak musí být rychle, tak je to opravdu hodně zrušující. Já jsem viděl pár videí a to je opravdu Formule 1 s dronem. Přesně Air Race, jako se lítá s letadlama mezi kužilama. Ano, tak tohle ano, je v malém s tím dronem. A je to teda fakt svižný. Já jsem si říkal, to nevím, jak tam s těma páčkama rychle reagoval. Jo, určitě. A když to začínalo, tak prakticky, protože jsme hrdí na to, že i jeden z našich vývojářů a dronařů je členem a spolupracuje s tou jednou úspěšnou organizací, ale týmem, tak vlastně, když začínali, tak trénovali v podzemních garážích supermarketu. Jak tam mají ty slouzy. Jo, přesně tak. Takže vždycky, kde je o půlnoci? No, na tréninku. Přesně tak. Teď samozřejmě už je to zase někde dál, ale v těch začátcích trénovali vlastně v těch podzemních garážích. Jak jsou třeba Češi na tom v porovnání se světem tady v tom sportu dronovém? Velice dobře. Jo. Velice dobře. Jak už jsem řekla, na univerzitě ČVUT je vlastně tým, který se věnuje dronům. Je to při studiu robotiky,
A prakticky tam přijdete a tam si kluci lítají s drnama, testují různé softwary a odtam táť vlastně ty zkušenosti jsou, protože jsou přímo u toho vývoje, vědí, co, jakoby, jak to jde dopředu, co je zase další možného a vlastně se umisťují na předních příčkách ve světových různých soutěžích, které jsou pořádány. Myslím si, že před 2 lety vyhráli cenu první vlastně v Abu Dhabi. To je tým pana doktora Sasky, který je opravdu číslo 1 v České republice, co se týká dronů a vývoje dronů. A my jsme velice hrdí na to, že právě s ním vyvíjíme naše drony a vlastně byl i vzniku toho hybridního našeho dronu a teďka nově u těch kolaborujících, kde je důležité sladit vlastně už softwarově více do komponentů, kteří spolu spolupracují. Takže jsme hrdí na to, že vlastně s ním teďka vyvíjíme další drony. To je super. Češi zase špička ve světě. To nás vždycky těší, když vidíme, že jako nejsme ta malá zemička uprostřed Evropy, na kterou všichni zapomněli, ale že promlouváme tady v těch technologických tématech. Takže i v dronech, a to jak ve vývoji, tak ve sportu. A naši posluchači možná zbystřili, protože objevili nový sport. Takže kdybyste si chtěli zatrénovat, tak Drone Room, říkám to dobře, Drone Room na Hluboký, už je v provozu. Můžete zatrénovat a třeba se jednou stanete mistry světa v lítání dronem na čas. A nebo kdybyste si chtěli udělat papíry na dron, řidičák, tak určitě kouknout na stránky Droním a vzdělat se, protože je to o bezpečnosti všech okolo a taky o dodržování nějakých pravidel, která by určitě měla být, aby jsme si tady z toho nedělali holubník, kort v prostoru, kde lidé nejsou sami, jsou tam letadla, zmiňovali jsme paraglidisty, jsou tam taky ptáci, který by jsme mohli posekat a to by nás všechny mrzelo. Takže určitě nelítejte jen tak, něco si nastudujte, udělejte si papíry a pak třeba přijdete s těma pěknýma záběrama, s pěknýma fotkama a budete se moc chlubit na sociálních sítích. Přesně tak. Tak jo, já vám moc krát děkuju za rozhovor. My jsme si povídali s Ivanou Jačkovou s Droním a pokud se vám dnešní epizoda podcastu líbila, tak nás nezapomeňte ohodnotit na podcastových aplikacích. Najdete nás na Apple Podcasts, na Spotify, taky na Google Podcast i na českých podcastech. No a s videem nás můžete sledovat na YouTube kanálu Jižní Čechy, kde najdete celý playlist Budějický podcast. Můžete si pustit starší epizody, dozvědět se zajímavé věci tady z destinace Budějovicko. No a sledujte nás dál, zaklikněte odběr, protože, jak doufáme, budeme přinášet další zajímavé rozhovory s lidmi z Budějovicka. Tak jo, ahoj. Ahoj. Chcete vidět poslední díl Budějovického podcastu? Tak klikněte tady. A vybírat ze všech epizod můžete v playlistu tady.